V prvé řadě věřím tomu, že všechno dobře dopadne, že hlavně ze strany hokejistů nedojde k nějakým zraněním, tak aby jsme čekali letní přípravu. No a doufejme, že budete fandit a že se budeme příjemně bavit, protože ta první disciplína je skutečně velice atraktivní. To se vedeme krátem jedným zítám. Odrazu. Tak dámy a pánové, bylo všechno odstartováno, hokejisti versus atletky. Podívejte se ten tanec svatého Víta ze strany těch čtyřech mužů na první, druhé a třetí, čtvrté dráze. Zatím nikdo neupad, tady běží skvěle Nikol, který Slováka vyhraje, ale to je to veliký souboj. Tak bych neřekl, ale jeden se hokejistů tam vyhrál, to je to překvapivé, ano, čísle dvě, to by říkal Gudval. Ale pojďte se, pánové, já se vás zeptám. Tak, tady se zeptám vítěze, ale já tady koukám do toho rozpisu, zvláště z hokeje je tam hodně, protože jste se třeba trefovali do branky. Tak jak je to jiná pokážka? Jo, co to jsem šel? Jsme mu dali, jsme mu si chtěl. Tašky, teď zatím 4,86. Šlápl Jakub 14, no a nezaložil, jak říkají atleti, ani Jan Dalecký. Tak máme tady za sebou druhou disciplínu. Pepo, honem rychle ti řeknu, že hokejisti skáčou do dálky přes 4 metry, jeden z nich dokonce 5. A tím je Tomáš Redlík 508, Dalecký 465, Strna 493, Kutval 486. Tady trošičku děvčata zaostala, nejdále skočila Kaňáková 475. Tak máme tady třetí pokusy. Václav Sedlák, který si hodil osobní rekord prvním pokusem 12. Hokejistů a čtveřice atletek bojovat na 100 metrů překážek, ve skoku do dálky a v oštěpu. A na druhém místě skončili atletky celkovým součtem 5631 bod. Kluci hokejisté zvítězili hrubou silou, nebyl na ně takový pěkný pohled, hlavně ty pokusy o štěpu a tak dále, ale přesto byli skvělí. Získali 5947 bodů a složení tohoto týmu je s pětkou Michal Gutwald, s šestkou Jakub Strna, sedmičku má Jan Dalecký a osmičku má Tomáš Redlík. Zasloužené medaile dostávají a hokejisté potom ještě dostanou pravidla atletiky, abyste věděli, kluci, jak je to doopravdy. A pekseso, abyste si na střídačce mohli... A na střídačce si můžete hrát pekseso. Takže to je sedmička, chybí nám tady Ester. Určitě je to škoda, že tady není, protože tohle je velice vzácná fotka.
Tak velká gratulace, tribuna ještě jednou zatleská.